Technické stupně karate do Goju-Ryu jsou od 8. kyu do 1. kyu, pak je od 1. danu do 10. danu. Tuhletu tabulku jsem si udělal proto, abych věděl, kdy jsem začal s karatem, to je bílej pásek, a kdy jsem udělal jednotlivé stupně, až do mistrovského černého pásu 1. danu. Tak tady vidíte, jak se dá napsat japonský písmem nebo různýma druhama písma, moje jméno, název klubu. Mám to na pásku vyšité, na jedné straně mám svoje jméno, na druhé straně mám Okinawa Goju-Ryu Karate Dragons. Je to napsané kanji znakama a moje jméno se dá rozložit vlastně na císař, původ, kořen, duchovní cesta, návrat a z toho složit větu návrat císaře ke kořenům duchovní cesty. Vlastně tohleto písmo se dá udělat ke každému slovu a to slovo něco znamená. No tak každopádně je to ranní vstávání, vstávám o 5 hodinách, jdu do tělocvičny, buď jdu do posilovny, nebo cvičím kata nebo kumite na pytel, podle toho, co je za den, nebo si jdu zaběhat. Pak následuje cesta do školy, škola, přijdu ze školy, jdu zase na trénink, po tréninku udělám něco do školy, je to velice krátká doba, takže moc toho nestihnu, takže se učím v šalinách, v autobusech, o přestávkách. No a večer žádná televize, nic, jenom když tak chvíličku, protože nejpozději v 10 hodin musím zase do postele, abych měl sílu na další den. Tak můj největší úspěch jsem získal v Itálii, v Marcianu 4. až 10. září 2006. Bylo to mistrovství světa karate Goju-Ryu a byla tam velká účast a proto tohleto ocenění je vlastně nejlepší a můj zatím dosavadní vrchol. Bych chtěl pořád trénovat až do konce života, tak si tím rozvíjím svoje fyzické vlastnosti, psychické vlastnosti a chtěl bych dosáhnout na ten nejvyšší stupínek, to znamená dostat se na mistrovství světa a tam nějak obstojně se umístit. To je asi můj největší cíl, stát se mistrem světa v kumite. Založili jsme s Romanem Lisoňkem nový klub, Karate klub Dragons Rosice a vedeme ho já a Roman Lisoněk, on má druhý dan. Trénujeme v Rosicích, v tělocvičně základní školy, pondělí, čtvrtek, od 5:30 do 7 a většinou nábory se dělají v září pro
nové členy. No, takže cvičíme styl Goju Ryu. Je to styl měkká a tvrdá technika. Shotokan je třeba tvrdá technika, my máme vlastně oboje. Máme tam dýchání. No je nejhorší, že karate není na olympiádě. Když by bylo by to lepší, protože by bylo dotovaný, když není, takže na závody musíme dojet sami, zaplatit si startovní, všechno musíme sami, takže potřebujeme sponzory na to, aby jsme se mohli dostat za hranice a jezdit na různé zahraniční závody. Tak především bych chtěl poděkovat mému trenérovi Romanu Lisoňkovi, který mě vlastně vytáhl až tam, kde teď jsem. A dále bych chtěl poděkovat svým rodičům, kteří mě podporují jak finančně, tak psychicky. Maminka mě pere kimona, stará se o vizuální stránku a tatínek zase o finanční. Tak karate to hlavně můj velký koníček a už vždycky bude.